Hlavní město rozhodlo o nákupu přibližně 4 hektarů pozemků, které jsou v okolí Sobínského a Zličínského potoka. Celková cena, kterou by město mělo za pozemky zaplatit, je přitom téměř 2 miliony a 700 tisíc korun. Zastupitelstvo schválilo 45 tisíc metrů čtverečných, tedy výkup 45 tisíc metrů čtverečných, jak v povodí Sobínského potoka, tak Zličínského potoka. Jsou to takové drobné toky na západě Prahy, kde je té zeleně velmi málo. Já jsem moc ráda, že se to podařilo. My bychom chtěli ty vodní toky, oba dva, revitalizovat, udělat tam meandry. Měla by se v okolí vysázet i nějaká zeleň právě na těch doprovodných pozemcích, které jsme koupili k tomu, takže to bude sloužit jako vlastně součást systému ekologické stability krajiny. Pro město vlastnictví pozemků v okolí takových vodních toků výrazně zjednodušuje jejich správu. Všechny pozemky jsou zároveň i součástí územního systému tzv. Ekologické stability a jejich revitalizace je přínosem i pro městskou část Praha-Zličín. Vlastně to splní dva účely. Jeden je takový vlastně jako protipovodňové opatření, protože to je trochu zátopová oblast a jsou tam obecně mělká spodní voda a nižší terén a jsou tam polí s melioračními strouhami zvedené vody, takže to vlastně vylepší jak teda ty protipovodňová opatření, tak ale zároveň taky estetický vzhled celého toho území, takže my to pak budeme moct následně upravit a bude to působit jako oddychové zóny pro naše občany, kterých máme pořád velmi málo. Koupí pozemků v okolí Zličínského a Sobínského potoka zároveň dochází k naplnění programového prohlášení Rady hlavního města, a to především v oblasti zvyšování množství zeleně v okrajových částech Prahy. Milan Řepka, Televize Praha.